Tak, lidičky jsme skákali, tak, more. Moje pocity jsou takové, že jsem se to užil a byl to banger. Jaké jsou pocity vaše hoši? Jaké je tvoje, Robine? Vyhazujete hrozně moc. Je to banger. Vypal jsem, skočil, no skočil jsem. Vyhazuje to podle mě líp než na tom. Trošku jsem ho chtěl udělat, trati. ale byl maličký. Tak, tady jste si někdo spál kaloty, vole. O motorku, ty vole, ale zabitý, ty vole. Hej, pěkně jsme jezdili, skákalo nám to dobře.